Já si myslím, že tam taky rozhoduje to, pokud ty děti, protože to jsou většinou děti, do té soutěže jdou s pocitem, že chtějí mít velký auto, velký barák a být prostě jako v tom, na titulkách těch bulvárních časopisů. A nebo jestli se chtějí přes tu soutěž zviditelnit, aby mohli prosazovat svoji hudbu a svůj názor a pohled na hudbu. Tam to jsou takové dvě rozdílné věci. A pokud tohle tam není, tak je to vlastně jenom další prostě produkt, který produkuje peníze prostě pro všechny zúčastněné.